Ahoj, já jsem Xero, u dalšího videa a v tomto videjku se podíváme na devítkovýho Poláka na 50TP Tyškejevica a zároveň tady v tomto videu uvidíte světový rekord na damage s tímhletím tankem. Na mém e-shopu touchgear.cz můžete až do štědrého dne využít speciální akci na návleky nebo popsokety Touchgear. Zaplatíte jedny a druhé dostanete od Ježíška zdarma. Návleky skvěle využijete pro spocené prsty při hraní, a POPsocket je zase naopak pro větší kontrolu vašeho zařízení, rovněž se dá použít jako stojánek na telefon. Touchgear.cz, první český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Jak už jsem teda říkal, dneska se podíváme na TPčko, Devítkového Poláka, který je... Já jsem včera řekl na streamu výrok, že to je jakoby nejlepší Polák tier-to-tier tier, z té linie. Ono, nevím, jestli to je úplně pravda, protože je nutno podotknout, že tady ta osmička, když si tam dáte speed build, tak prostě máte hevinu, která má alfu 500 a jezdíte 50. Pro. Takže jako to je... To možná to beru zpět. Je to prostě velmi, velmi, ale fakt jako hodně, hodně dobrý tank. Uh, Někteří lidi to porovnávají s tím kolektorským TP, který byl v eventu, který nemám na tom účtu. Uh, já si myslím, že ty tanky moc porovnávat nejdou, protože se hraje úplně jinak. Uh, ten gameplay je jiný, ty vlastnosti jsou jiné, uh, to kolektorský TP je spíš takový heavy s velkou alfou, uh, připomíná mi gameplayové dost chiméru. Uh, i když nemá 10 stupňů depresa, můžete se spolehnout na věž. Tady se taky můžete spolehnout na věž, ale tohle je fakt jako čistokrevná hevina, uh, která taky má velmi slušnou pohyblivost díky právě uh, tomu vylepšenému převodomivému oleji, který přidává maximálku. A máte maximálku tím pádem 41 s tím letím buildem, který tam mám, nepletuli se, 36, ok, uh, 36, ale reálně to fakt jezdí těch 40, uh, v replaych uvidíte. Um, Pár slov teda nějak k tomu tanku, uh, velmi dobrý armor na věži, celkově i, ne, i na té korbě, je tady hodně úhlů, uh, tady ten vršek kde probíjet velmi špatně, ovšem tady to je výk spot samozřejmě vana je výk spot, ale s tím tankem se stačí nějak jako nebo uh, nějak tro, trošku sidescrapovat, uh, nebo bejt v nějakém kvalitním hulldownu a zvedat dělo, klasicky kvůli kopulce a budete bouncovat, myslím si, že víc než dost v replayích potom budou nějaké ukázky využívání armoru, takže z toho si pak můžete vzít určitě tak nějaký příklad. Při sidescrapingu je nutno si dát pozor na to, že tady je turret ring, podobně jako třeba u nevím, VKK, mě napadá. protože tady, když sidescrapujete, prostě úplně, úplně bez úhlu ploška, takže tady to je v podstatě autopene, takže na to je potřeba si dát pozor. Co se dělá týče, je to 130, 460 alfa, Uh, a 2200 dpm, což není úplně moc dobrý, uh, ale docela slušná PN na AP, na devítku i slušný goldy, nutno a jsou to CR, takže, takže to jsou fakt dobrý goldy. Gunhandling gun handling a uh, aim time odpovídá tomu, že to je prostě 130. -tka. 8 stupňů deprese je velmi příjemný a co je taky velmi příjemný je uh, speciální tady pro, ne uh, ne, provize, spotřebák uh, Wolframový náboje, anglicky tungsten shells, který v podstatě uh, snižují rozptyl RNG Jinými slovy, uh, česky řečeno, dáváte větší, větší, větší damage roli Takže, v podstatě, když to máte zaplý, tak nemůžete low rollnout a vždycky high rollnete Což je cool, když třeba potřebujete dopnout tank, který má třeba, nevím, něco málo přes vaší hl. 480 HP, vy to zapnete uh, Vždycky ho dopnete uh, Další teda speciální věc, kterou mají ty Poláci, tak jsou, jak už jsem říkal, ty převodové oleje. Ten tank se dá postavit jako ještě víc na maximálku, dát se tam oba ty převodové oleje, ale potom ztrácí tady trošku horsepower. Takže já tady mám ten vylepšený převodový olej, který přidává za prvý horsepower a maximálku a pak normální palivo, který taky přidává horsepower, takže ten tank je potom ve výsledku fakt docela slušně pohyblivý a, a mám tady žrádlo. Trošičku trpím na moduly, na drivery, na takovéhle věci, protože tady nemám ochranou sadu a vozím jenom jedny opravy právě díky tomu, že vozím ty Wolframový a i Adro, protože ono to fakt není špatné, když to popnete oboje, tak každých 10 sekund dáte za prostě 500 plus a ten damage tam jako pak skáče, uvidíte v replayích. takže tenhle ten setup, řekl bych, že je takový trošku squishy, ale mi se s tím hraje dobře, Uh, munice, máte docela velký, uh, velkou kapacitu munice, takže uh, jdou tady dělat docela srandy. Máte 600 alfový VH, takže určitě se je nebojte používat. Uh, k vybavení uh, tady kompletně levej řádek a sníh očem. Tady obranný systém, trošku právě abych snížil uh, poškození posádky, uh, lepší armor, opravy, uh, optika, akcelerátor a uh, častější obnovení, ať, ať můžu dávat, dá dávat pořádný bombičky. Tak, v tomhle tom videjku se podíváme teda na dva komentované replaye s tímhletím tankem a jak už jsem říkal na začátku, jeden z nich bude zatím světový rekord na damage s TPčkem, ale nebudeme předbíhat. Zahrál jsem včera na streamu tady tenhle ten který mi přišel jako docela pěkná bitva, jako docela pěkná ukázka toho tanku, Uh, mimo to, jenom tak jako odbočím, ten tank je hrozně sexy. Je v PBR, jako všichni Poláci, fakt je, fakt je hodně hezký. Jako i s tím kamem, s tím letím je fakt hezký, ale moc se mi líbí to TP. Uh, každopádně tady bude pěkně vidět ta maximálka. Vidíte, že garáž lže, protože prostě když se rozjedu po rovince nebo z malého kopce, tak prostě tady z malého kopce bylo 43, drží držíte tu 40. Na asfaltu těch fakt 1,40, takže garáž nás mystifikuje. No a já jsem si tady teda najel do Haldon pozice, zapínám, zapínám Wolframový a dávám tady TP krásných 550. On mi to bohužel nepříjemně vysvětlil tím, že mi dal přes 650. A v podstatě mi se bral třetinu hápek. Um, a pak jsem ještě dostal smolnou ránu od té osmičky. No, smolnou. Uh, já jsem sem prostě najel, nečekal jsem, že ta osmice bude tady takhle rychle. Uh, takže naštěstí díky tomu, uh, že tam mám ten olej, který zlepšuje i maximálku, jako couvací maximálku, tak couváte 20, nebo 21, a, nebo 19, něco takového. Prostě couváte rychle. Takže jsem. Což je jako další strašně dobrá věc na tom tanku. Vidíte, že já jsem se ocitl z proměnutí v hovnech, tak jsem prostě odcouval. Což jako spoustu tanku nemůže udělat. Jako spoustu heaven couvá prostě 12 třeba. A to je jako fakt... Rychle couvat je velmi nedoceněná vlastnost. Já to říkám docela často, ale rychlý couvání je fakt hrozně, hrozně, hrozně užitečná věc. No, a vidíte, že já tady v podstatě zatím teďka no, pasivně tak nějak čekám. Čekám na chybu enemáků teďka jsem se rozhodl přemístit, ta Isuna to hraje se mnou, takže tady z Haldon pozice můžu bez problému dát ránu té osmici, která už se tady brzo rozpadne. Ten reload je docela dlouhý. na druhou stranu, kdyby ten tady bohužel, pokud se nepletu, tak padl low roll, a já, já, bych ho stejně nezabil, takže to je asi jedno. Když nemáte nabitý to adro, a Wolframový, tak opravdu nabíte na, na, jako nebo takhle, nabíjte dlouho, ok, ale to DPMko je fakt malý, prostě těch 2200, když máte to fakt základní DPMko, bez žádných těch bonusů, tak jako už se mi stalo, že se mi prostě na mě nalítl nějaký prostě osmičkovej light, myslím si, že ten britský 301 a já jsem ho prostě jakoby nebyl schopen útočit, ustřílet. Ale na druhou stranu, když máte ty Wolframovy, máte Adro, tak v podstatě za dobu trvání adrenalinu zvládnete dát nějakých 15 damage. Jinak tady jsem, tady jsem uh, schválně si počkal na to hečko do té wafle, uh, který je zároveň zapálilo. To proto, protože jsem byl prostě damage greedy, o ničem jiným to nebylo. A uh, jak jsem si teďka říkal, slyšel jste ten zvonek? To má být jako škola, jako školní zvonění. No to je jedno. Nebo mi zvonilo v uších. Ne, podle mě to fakt bylo v týře. No zpátky, uh, zpátky k bitvě. Uh, na záda nám najelo enemy TPčko. Který teďka jakože naštěstí přesně to, o čem jsem mluvil, naštěstí klučina tady uh, zapláče na to britský lojta. <coughs> Takže jsme tady tu situaci srovnali na 4-4 uh, a teďka tady je ten škorb. A ten škorp na mě míří. A já si pamatuju, že jsem na streamu říkal: Já, já nechci, aby mi trefil tu kopulku. Fakt ne. A tady, bohužel, mi nevyšel reload. Tohle to byla docela velká smůla, protože. No, nebudu předbíhat. Kdybych tady toho škorpa zabil, tak tak uvidíte v zápětí, co by se stalo, respektive co by se nestalo. Já jsem si tady na něj hledal ránu a zabili jsme se navzájem. A uh, týpek mi trefil, týpek mi trefil, já jsem to nemohl najít ani na streamu, tu, tu penetraci, ale probil mě pravděpodobně někam do kopule, nebo prostě někam. A což je trošku škoda, uh, protože tam byla ještě wafle na 900 HP, takže to mohlo být ještě za sezónek. Takže to mohlo být ještě třeba H. A uh, naštěstí, já vás klidně takhle spojnu. Uh, Vickers tady objede tu wafli docela správně a i na té najde najede dozad a kidnejí, kidney takhle prostě hečkem. Uh, Takže uh, bojil jsem umřel, ale bylo to Mko docela hezká hra, docela si myslím hezká názorná ukázka. 5500 tisíce damage, 5 kg, válečník, high caliber, red Walters, uh, Reaper, trojkovej, 14 base expů. Myslím si, že je docela pěkná hra. Perfektní efektivita střelby 13, 13, 13. S tím TPčkem je hodně důležitý trefovat a trefovat hlavně ty tanks rány. No, to byla první bitva. A druhá bitva je z ropných polí a tady už se konečně dostáváme k onomu faktu. Tohle to je so far uh, damage record na 50 TP Tyškevica. Můžete si to ověřit na Blitzstars, uh, je to rekord i ze season 2 i teďka z, z, no, z nový season 3 takže uh, to je jenom takový teaser, že ta bitva bude minimálně výsledkově fakt jako povedená. Je to opět úplně skvělý matchmaking. Jo, jako tahle ta bitva je prostě sen s tím TPčkem. Dopředu říkám, ale uh, na druhou stranu, proč vám neukázat potenciál tohle tanku prostě ve, s novým matchmakingu. Je to osmičkový matchmaking, jenom čtyři devítky, čtyři osmičky a je tu spoustu HPček, jsou tu Heviny, který mají hodně HPček, Chimera, Metko, který má hodně HP, Borsik, hečkovat, je tady v VKčko, je tady toho spoustu. No a já jsem se rozhodl, jako už je mým zvykem na této mapě, tuplem s tímhletím tankem, kde se z této strany můžu schovat přesně za ten kámen a mít tu skvělý Hall tak jsem měl na Mid. Zapínám tankstny a hnedka jsem si tady odložil do Borsiga za 700. Bohužel se tady nahoře objevila ta chimera, která mi hnedka teda jako liskla jednu ránu. A já tady budu ještě chviličku čekat, uh, protože nechci ještě dropnout dolů. Čekal jsem, jestli tady nebudu moc střílet nějaký tank, třeba tu chiméru, co se mi povedlo, dal jsem jí ránu a povedlo se mi dropnout dolů předtím, než mi on dal další. Kdyby, kdyby, mi on dal další, tak by ta bitva byla katastrofa. Takže tady bylo docela velký štěstí, že on nestíl zamířit, nebo že já jsem prostě dropl o chviličku dřív, než na mě zamířit. Uh, tím pádem už mám tady dvě rány, 12 damage, na dvě rány 12 damage, prostě krásný. A vidím tady šárka jedoucího dolů. Uh, mířil jsem mu na kolečko, nečekal jsem, že ho to trekne, naštěstí ho to treklo i s damagem, uh, i když to byl low roll, ale to v zásadě vůbec nevadí, takže tady jsem zredukoval šárka o nějaký hábka. tady opět další hezký low roll. a tady je pěkně vidět uh, ta 8 stupňová deprese, uh, má to 8 stupňů deprese, tady to je docela pěkně vidět, no, moc ne, no, uh, takhle to je docela pěkně vidět, jako sklopíte to dělo dost, a myslím se, že ho sklopíte ještě trošičku, někam tak jako sem třeba, no, uh, takže přesně, já se tady snažím držet hull down, vidíte, že Shark Golda má v podstatě, musel by mi trefit napřímo tu kopulku, já si ji nenechám trefit, uh, tady opět trošku štěstí, na druhou stranu, jako jo, bylo to štěstí, ale nutno podotknout, že uh, máte 130 mm kalibra. Uh, to znamená, že ten modul damage tam přece jenom nějaký je. Není vůbec nic nějak ultra výjimečného, že když trefíte dobře palivovku nebo motor, takže enemáka zapálíte, nebo když trefíte munici, tak ho odpálíte. Uh, dobře se s tím taky ničí pásy a celkově ten modul damage je hodně příjemný na této ganě. No, můj plán byl teďka tady jednout jednu jahovy, zaposl jsem si tankstny a v podstatě jenom tady této pozice střílem tanky, který se mě nějak snažili fajtit, už mám 3,5k. No, ta m 103 tady, teďka, já jsem si teďka řekl, že tu m 103 bych musel zabít. Tady se omlouvám za ty lagy, to nevím, co má jako znamenat. Laguje se to úplně strašně. Každopádně teďka jsem se dostal do hodně nepříjemné situace. Já to pauznu. Tady je M103, kterou mám na dvě až tři rány, ale na záda mi jede T54 s Johem. A já jsem nevěděl, jestli prostě si pro mě nebudou chtít dojet. ten Joch, pokud má plný klip i to, nebo to dělo, tak mi dá 900 damage, pokud probije všechny, 54 4 full HP, kdyby, kdyby, mi dal 900 damage, tak mám nějaký šestovek, jsem, od, jsem na dvě rány od 5-4. Takže bych teoreticky stihl nabít jednou v nejhorším scénáři. Proto jsem se rozhodl si tady dojet pro tu, pro tu mso 3 která mě bouncuje, která nevypadá nějak úplně šťastně. Tadyhle lucky bounce do boku věže. Na druhou stranu, nutno podotknout, že ta věž je fakt hodně zaoblená. A ono, když trefíte pod nějakým úhlem, třeba tady vrchní vrchní části věže, nebo nějak se to sklouzne, tak i ty boky ty věže dokážou bouncovat. Věřte, to, věřte to tomu nebo ne. No a já tady já za pomoci tady toho actiona uh, dopínám. No, nedopínám. Za pomocí toho actiona jsme tady zničili tu M100 trosku. No, Joch nám tady přijel na pomoc, vidíte, poškozená munice. To je ta modul damage, o který jsem mluvil. Bohužel jsem dostal ránu, ale to není zas takový problém. A já, já jsem se teďka rozhodl zůstat tady nahoře, kvůli té chiméře, protože pravděpodobně, pokud nějak někam pojede, tak ji budu moc counterovat. Ale navíc ta 5-4 hraje takhle, že bude drandit někde tady v těch prostorách. Tady ty prostory a v podstatě celý tady ten cross můžu counterovat tady z tohohle skvělého místa, kde mám opět hull down. Krásně mi tady stačí depresa, naše waffle dopla toho joha. A můžu tady střílet úplně beztrestně tu M100, ne M103, tu 54. To je jsem jí dal ráno, už teďka vysím na 5700 demidžích a zbýváme dva. Zbývám já s tím actionem, proti 5 čtyřce a chiméře. Chiméra je tamhle nahoře. Zapínám tankstny, protože by bylo hrozně cool, kdybych jí dal na dvě rány. Dávám jí high roll, dávám jí 548. To znamená, že pokud bych jí dal ještě jeden, byť jen jako podobně vysoký high roll, tak je mrtvá. Uh, ale řekl jsem si, OK, já teďka musím dropnout. Já musím dropnout a pravděpodobně si musím dojet pro tu 5-4. Takže jsem si dal velmi velký pozor. Vidíte, že jsem se i podíval za sebe, uh, jestli nekoukám přes ten kámen. Uh, bylo to v pohodě, mohl jsem dropnout. Jak by mi přišlo, že bych prostě byl vidět přes vršek toho kamenu, tak bych tam prostě nejel. Vymyslel bych nějakou jinou pozici. Nebo bych počkal, až se ta chiméra nějak rozjede. Což se stalo právě teďka. A uh, tím pádem já se vracím do té mojí původní pozice. Ono kolikrát uh, úplně stačí, když se někam rozjedete a tím pádem donutíte nepřítele udělat chybu. Takže já jsem si v podstatě tejknu tady tu svoji pozici, jenom tím dropem dolů jsem tady vylákal tu chiméru, která předtím zabila toho actiona a teďka teda zůstávám v 1 v 2 situaci proti chiméře, která bude mít nabito a může mi dát ránu a proti pět, čtyř, pět čtyřce, kterou mám na dvě. A já nabím dlouho, naštěstí, ale jak jsem říkal, TPčko má nějaký armor, týpek mě opět bouncnul někam do vany, takže tady cíl zlikvido, zlikvi, zlikvidované. No a 5 čtyřka to dala prostě do mě, takže si ubral ještě HPčka. A v tuhle tu chvíli já jenom musím probít. Já jenom musím probít ty dvě rány, což se mi daří. Dávám tady ránu, on, on opět bouncuje, ani ho nějak ne, jako neskoušel střílet goldy. No a jenom si ho tady vybrolím. On se mě taky snaží brolovat. ale špatně, takže já tu tu bitu teda třetím kilem, 1850 nabouncováno a 7000. 604 damage uh, tady na Damage Counteru. Uh, hm, takže uh, TPčníkov v akci. Uh, bylo to teda MK, byl to High Caliber, samozřejmě 1758 base expu, uh, téměř perfektní efektivita střelby, jenom jedna rána si tam nějak nenašla uh, cíl. No a celkově TPčko Very very strong. Uh, do rozhodně pokud uh, třeba chcete si rozjet desítkový TP, 60 TP, tak a máte třeba fríčka, tak doporučuju, se na té devítce aspoň na pár bitev zastavit, protože za prvý uh, vám dá nějaký trošičku ohled na to, jak se bude hrát ta desítka, ty tanky jsou gameplayově docela dost podobný a myslím si, že se ho užijete, protože je fakt zábavný na hraní a je to fakt velmi, velmi dobrá devítka je naprosto kompetentní desítkám a když potkáte osmičky, tak jste fakt jako velký kladivo. Takže tak, tohle to by bylo teda videjko s TPčkem, já doufám, že se vám tady to videjko líbilo, pokud jo, tak budu moc rád za palec hore, taky můžete odebírat tenhle kanál, aby vám neunikly další videa z mojí tvorby, taky teďka skoro daily streamuju, takže rozhodně, když budete odebírat, tak kliknete na zvoneček, tak nepřijdete o žádný stream. Takže tak, do popisu se podívejte, prosím, protože tam najdete všechny moje socials, taky odkaz na Tajigir, kde až do štědrého neprobíhá jedna plus jedna zdarma akce, takže check it out a to je asi všechno z tohoto videjka. Děkuji moc krát, můžete mi do komentářů napsat třeba vaše názory na TPčko, jak se vám líbila tam ta bitva druhá nebo něco takového a já se na vás budu těšit u nějakého dalšího videa nebo streamu. Zatím se mějte moc pěkně a ahoj.